Tak, čo? Jdem. Můžete na ně, budete hrát i vy. Výborně, Páťo, obsaď, nemáme balón. Lucko, promíč, utočíme, Luci, promíč. A ti to může hodit. Páťo, jednoho, Dolphin, musíte se domluvit. Dopředu. Ellen, koukej na míč. Jdi, střílej, výborně. Obsaď. Střihu jednoho do konce, Ačko, někoho jinýho ven. Házej, nemůžeš takhle stát. Alenko, musíš to hodit hned, nemůžeš takhle stát. Čáře. Běháme, Alen, běhej. Ačko, Dolphin, pojď. A obsad. Až Čáře si doběhni, kde je volnej? Aneško, promíč. Jedno, Sary, špatně. Běž 3 kroky, Elenko, dopředu, na druhou stranu běžíme, ne, tam útočíme. Házej, neběhej s tím, házej. Alenko, rozehraj. Promíč, Elenko, tam nedohodí. Alenko, bojuj. Modrý hrajou. Ukazuj se, Tomáši, nestoj. Ale chceme balón. A jdi, Sary. Jasně. To je, přišla. Hraje volky, hraje. Ellen, ne, druhá Ellen. Musíš bránit. Kutino, musíš bránit, když jsou to. Teď si promíč. Ale máš. Bojuj, Ellen, ale. Vyhraj. Dopředu, přihrávka. Bránit, Luco, Aneško, nebráníte. Vy tam nejste, ty kluci tam jsou sami. Přešla. Pojďte, jedem. Holky. Musíte bránit. Wendy, rozehraj to, Aneško. Aneško, musíš to rozehrát. Stříhat. Chyť to, ale to hned zpátky. Házej. Přehotě, tak. Aneško, 3 kroky. A střílej, Aneško. Dobře. Nevadí. Bránit. Zpátky. Aneško, nemáš nikoho. Aneško, bráň. Tohle klidně vystřel, ale myslel to dobře. Obsaď, Tomáš. Červený hrajou. Tomáši, co tady hledáte? Tady štěstí. Aneška je tam, Tomáši, samé. Promíč, Luco, a ti může nahrát. Chytej to. Červený hází, nohu na čáru, Lucko. Modrý hrajou, kluci hrajou, byla noha, kluci hrajou, modrý rozehrávají od rozhodčího. Červený brání, Aneško, najdi si hráče, Luco, najdi si hráče a koukejte bránit. Kutino, ty nemáš nikoho, ty jsi bezradná. Pojď. Běhej. Výborně, tak, to je ono, Ellen. To je ono. Bezva, Ellen. Výborně. Bojuj. Dobře, Luco, střílej. Hezká střela. A bráníme, holky, bráníme. Střílej. Výborně. Dobře, Luco. Bránit. Bránit. Zpátky. Alenko, je tam ten kluk volnej, Červený hrajou. Kutino, promíč a sama běž, dopředu, 3 kroky a klepni si. Kutino, netoč se s tím takhle. Hraj, rozehraj. Ellen bránit. Dobře, Betty. Obsaď, Tomáš. Ajo, do prkna, ty se stojíš. Stůj, obsaď. Ajo, koho máš do prkna? Ale máš hračku. Ajo, pojď. Daj do prkna. Modrý hrajou.
Luco, koho bráníš? Lucie, koho bráníš? Dobře, ale ne ze zádu, to byl faul teďko. Modrý hrajou, Luci bránit, na šestku. Kutino, koho bráníš? Kluci mají míč, kluci hrajou, dej to klukům. Luci, nestůjte! Ale běžte mezi bránu, Luco! Bráníme, Lucie! Paťo, si tam sám, proč podestřílej? Červený hrajou. Obsaď! A útočíme. Lucie je tam. Paťo, pojď. Promíč, Luco, promíč. Hoďí to dopředu. Je tam Betka. Dobře, střílej! Obsaď, tečko, tady máš za sebou. Rozehraj. Samíku, koho máš? Střílej. No, výborně. Nebo, pozor na obličej. Vicky je volná. Dobře, Kutino. A bránit, Vicky, bránit. Helenko, koho bráníš, Kutino? Ne ze zádu, nevadí. Hrajem. Promíč, Helen, tak výborně. Aneško, nabídni se, ať ti může nahrát. Naběhni si, Aneško, ať ti může nahrát. Nahrají. Aneška je volná. Musíš nejet, ale nesmíš čekat tak dlouho. Vrátí to, Kutino. Výborně, Míro. Obsaď. Musí rozehrát. Dopředu jdi. Tak, ruce nahoru. A střílej, Luco. Máš. Ukazuj se. Promíč, Kutino, promíč. Zvedej, jdeme dál, bojuj. Červený hrajou, červený. Tondo máš, ten balon je tvůj, Tondo. Tondo, bráň. Střílej, dobře. Škoda. Bráníme. Pořád, Aneško, zpátky, vracej se. Jsou tady hráči, pořád s nima. Nesmíme nechat střílet. Musíte bránit holky. Sary! Promíč, červený hrajou, znova. Zpátky to dej, červený. Promíč, Aneško, nabídni se. Naběhni si, Aneško, ať si volná. Střílej, Kutino, škoda. Bránit, zpátky. Vracejte se, Aneško. Kutino, tam nejste zpátky. Promíč. A Vicky je tam volná. Máš, koukej do balón. Kutino na zem, střílej. Zpátky. Pojď na šestku, holky už nebráníte vůbec. Kutina je tam, Kutina, hodí to, nečekej. Kutino, nečekej tak dlouho. Ale Sary, ty si mezi naší bránu a Paťo. Volně se bez balonu. Nestůj, Tomáši, nestůj. Vracej se, Aneško, vracejte se, Neboj se toho. Výborně. Aneško, vůbec nebráníte. Jste před nima, vrátí se předně. A ne za nima. Promíč, Luca je tam, než ji obsadí. Kutino, střílej, na zem. Střílej, Aneško, střílej. Červený mají míč. Červený. Obsaď, i na šestku. Míro, na šestku. Jdete na šestku všichni.
Tomáši, si Karo zapálit. Tam máš bejt. Nestoj ty šestky. Běháme. Ajo, nestoj. Aneško, vracej, Aneško, Evono. Vicky, sleduj balón. Sleduj balón. Míro, pojď. První to bylo. Adam. Luco, střílej na zem. Na zem. To je přihrávka tomu brankáře, házej to vedle něj na zem. Dobře, Luci, dobře, to je ono, hezky jdeš. Dobře, přerušeno, modrý, kluci hrajou. Ale je to správně takhle. A bránit. Bráníme, Aneško, nestůj, běhej. Kroky, červený hrajou, kroky. Červený dopředu, Aneško běž, hraj. Aneško, neklepej se a střílej hned. Bylo pískáno. Luco, jsi v brankovišti. Bránit. Adam je tam volnej. Dobře, Luco. Bojuj, Adame. Červený hrajou. Offside, Páťo. Házej dopředu, Vicky. Vicky, Betka je tam volná. Červený hrajou. Tam odsaď, ale Betty. Panové, všichni před tu čáru. Kde je balón? Všichni před tu čáru. Tomáši. Páťo. Betty, nahraj tam Luca sama. Bettinko, nahrávej. Bránit. Tomáši, Tomíko, Tome, pojď. Červený hrajou. Červený, Luco, ber balón. Červený. Tomíko, samé. Lucko, rozehrát. Dobře, hezký gol. Bránit, dobře. Betino, vracej se. Dobře, Luci. Petinko, brán někoho. Běhej s ním. Bránit. Tak. Betino, do ní. Vybíráš okolo ní, jak to? Děvčata, braňte. Už jste stál mezi míčem a bránou. Obsazujeme kluci. Pánové, trošku jste tři. Máte vy u svých hráček. Pajo. Tady hraje brankář, tady. Máš někoho bránit. Pajo. A nevnímá. Pajo. Nemáš nikoho. Pajo. Míro. Obsad. Pajo, Míro, obsad někoho. Betko, pro míč. Hraj, Betty, ale hraj. Rozehraj. Bezva. Chytat Vicky a dopředu. Luca je tam. Kluci mají. Bránit. Majo, ukazuj se, nestůj tady. Běž někam. Dopředu běž. Pověř s ním. Za něj jdi, za něj pohodlí. Jdi, Míro. Zaberí to. Evono. Obsad, Tomáš. Teď jedno. Bojuj, hraj, ale nikomu jinému. Pro míč. Tady je volná Betinka. Kdo je volnej? Pro míč, holky, musíte si pro míč, Betko, tam nedohodí. Pojďte si pro míč, tam nedohodí tak daleko. Znova. Uvolněte se, ať má komu nahrát. Betina ti dá. Hraj. Chytat míč. Pojď, ale. Rozehraj. Honem, ale, musíš rychle. A střílej. Pozdravit.